daleka, podle toho tak se na ten zámek můžete moc podívat, jo. Ale uděláme to tak, že nám chvilku rozsvítíme, se nekouknete a pak zase zasneme, jo. Takže prosím vás, milost paní, tam někdo rozsvíte. Teda Mařino, já jsem se tě lekla, to mě nedělej. Já jsem si málem příklad do textilu. Ještě teď si klepu jak vánoční sluc. Co tady děláš? Takhle pod mě. Já jsem si to začetla. Začetla? Do knihy. Do knihy. A... Krápala je zápočkej medvěd zimní, že jo? No, to je úplně typické. Ale to se dívat mám, jakou jsem knihu našla. Tamhle úplně v rohu to bylo skladní. A bylo to mezi. Kterak se krtka zbaviti a strom přítel života. Dobré, je to učený. No. Jak správně ducha zemřelého vyvolávati a ne příručka okultismu. No tvoj takový svinstvo a nebezpečný k tomu. Prosím tě, nebezpečný, ty naděláš. Náhodou, znáš starou Otrubcovou? Znám. Znáš? No, znám a co, no? No, tak ta si jako takhle zahrávala, porád se na první pohled nic nedělo a pak se jednou ráno vzbudila a zjistila, že je mrtvá. Prosím tě, nějaká blbost, ne? Jak se jako mohla zbudit a zjistit, že je mrtvá, nevíš? A košuj, že je mrtvá ta sousedka, co se jí Otrubcová snažila vyvolat. A to si jako Otrubcová snažila tu sousedku vyvolat živou, jo? Tak to je teda Otrubcová pěkně blbá. Asi jako ten chlap, co se naší paní hraběnce pokoušel prodat bleší cirkus. Ona to tenkrát, já vůbec nevím, proč koupila. A pak měsíc ještě se drbal celý zámek. No, to já taky, a nebylo to vůbec dobrý. Ale mámě zkusíme to. V žádném případě ne. A koho teda budeme vyvolat? No tak já jsem si myslela, že bychom mohli vyvolat starýho pána. Starýho pána, teď ještě ani není pořádně studený, ještě ani do hrobu ho nedali. No to je strašně nejhodný, protože to bude hned, on má taky kratší štriku, víš? No, hele, já jsem to všechno naštudovala, nemusíš se ničeho bát. Já to, tady hlavně se nejdřív musí zapálit svíce, jo? Takže počkej, já zapálím svíce. To mi jako vůbec nelíbí. No, milostivá, zasněte nám tam, prosím vás, jo? Tak. A jdem. Ruce na stůl. Proč? Maličkama se musíme dotejkat. Asi sem nevejdu, šokni se. Tak a opakuj po mně. Vyvoláváme tě, duchu. Dělej. Vyvoláváme tě, duchu. Vyvoláváme tě z temnoty. Já se asi bojím. Kušuj. Ty ne, duchu. To bylo na mařenu. Vyvoláváme tě kouzlem silným jako hraběnčiný ranní kafe. To tam fakt bylo. No toho! Ty ne, duchu! Ty se nám zjev! Zjev se nám! Zjev se nám! A jestli se nebojíš, udělej něco, aby jsme poznali, že seš přítomnej. Kdo to tu tak ječí, když už panstvo spí? Ale já si na to posvítím, to bude koukat. Polezte ven. No, honem. No, ovšem. Luisa, známá to firma. No a Mariško, ty už taky. Předpokládám, že mi obě dvě v krátkosti vysvětlíte, co zde pohledáváte v tak pokročilou hodinu. Já vám teda řeknu, pane správec, tohle to nám nemůžete dělat. Vík, já jsem si normálně myslela na chvíli, že jste starý pán. Jakže? Já a starý pán? No nějak se v tom vašem vykrucování přestávám orientovat. No protože Luisa se tady snažila... Určitě! To! Já jsem si prostě ještě nezvykla.
že náš starý pán je už mrtvý. A tak když jsem takhle ve dveřích uviděla takovýho štramáka jako jste vy, jsem si říkala, jestli dál, že nebudete z nějakého šlechtického rodu, když jsem tak hrozně chudobný. Ty jsi říkala, že máš nějakou práci snad, ne? No tak švihej, tady barák vzhůru nohama, aby bylo všechno zítra perfektní. Víte, pane správce, no makej. Pane moje matko. Což pak vy nevíte, že domácí řád používání hraběcích komnat služebnictvem přísně zapovídá. Jestli jste někoho tím ulákáním probudili a budeme muset zase nahoru, přísahám, že vám to srazím z již tak útlého osobního volna. Však z vašeho lehkomyslného počínání vyvozuji, že bylo do puntíku splněno vše, co jsem vám ráčil uložití. O čemž se spolu budeme moci konec konců za krátký okamžik přesvědčit. No to se spolu přesvědčíme, pane správec, to je jasný jako facka. Následovala byste mě laskavě do jídelny, drahá Luizo. Následovala byste mě laskavě do jídelny, drahá Luizo. Suchareda psí. Já čekám. To on čeká, no, tak... Se zarmoucením seznávám, že ať počítám, jak počítám, vidím tu prostřenou pro 6. No. Což pak jsem jasně nerozkázal roztáhnout stůl, aby pojal všechny skuteční hosty. No to jste teda jasně rozkázal. Taky jste byl na mě u toho pěkně ošklivej. Křičel jste na mě. Skoro jako ten chlápek, co se pokoušel naší paní hraběnce prodat prd svatýho ducha, nebo co to tenkrát bylo. Já jsem se tenkrát říkala, jestli víc ječí ta paní hraběnka, nebo jestli on, ale teď vím, že nejvíc na mě ječíte vy. Luizo, varuju vás, varuju. Ježiši Kriste. No vy jste snad úplně zešíleli. Servírovat v tak pohnutý den jako desert rakvičky. No to je aféra. No to se... A ten svinčík tady. No. Kde jsme to přestali? U toho stolu. Tak vy jste mi teda ráčil rozkázat, aby jsem to roztáhla, jenomže potom přišel mladý pán a říkal, že venku bude zítra hezky a že se jako hostí najedě venku ve stanu na zahradě a že to tady pro rodinu takhle krásně stačí, no. No a jak to, že o tom nic nevím? Pan správec, to zase nevím já. Chyba si o oblíbenosti to dneska. Protože že nebyl oblíbený, ale když to prostě jako někdo není, tak to se nedá. A dost! A vy, když to tak všechno dobře víte a dobře znáte, tak jistě víte, co si mladý pán poručil jít. No? Na divanou bondaču. Jenže není sezóna, takže já vám nesezóny. No a potom nakonec se dohodli teda na kyselý srnce pro hostí a pro rodinu sumec a la bažant a polivka s jetelovejma tejhunkama a koláč s kakavem. No dobře, dobře. A všechny tyhle ingredience se vám podařilo sehnat? No ani mi nemluvte, pane správce, na to strnu padnou snad celý citronový sad a furt byla sladká mrcha jedna. Já si myslím, že ona musela mít nějakou srčí cukrovku, jinak to snad to veselé není. A už to mám. Už to mám. Tady chybí vlíčka. Tady. Tady chybí! Vůbec nečekejte tohle, protože jestli tady chybí vidlička, tak to zítra musíme všechno zrušit
naposledy vás varuju. Jako váš přímý nadřízený vám nadřizuju. Začněte brát svou práci, zítřejší akci Život a mě trochu vážně. Ale tímhletím jsme spolu ještě neskončili. Já teď odejdu. Ale až se vrátím, nevrátím. Já odejdu, protože kdybych tu ještě chvilku ve vaší přítomnosti měl setrvat, tak budou zítra pohřby 2. Ale až se vrátím, tak vám garantuju, že tady bude všechno v naprostém. Včetně až to bydličko. Rozuměla? Včetně až to bydličko. Rozuměla. Včetně až to bydličko. Výborně. Včetně. Já stejně miluju. Bydlička, prej. Tak jestli ono není sladké. A řeknu vám, se takhle rozvohní, jo. Tak toho teda fakt miluju víc než vejplatný den. No ale tady nemůžete být.